solidarity, že nám v Bulharsku auskějí památky obětí násilí na ženách, kterých už je letos 22. Tak, co tady můžete dělat? Můžete nám zapalit svíčku na památku jedné z obětí a zároveň napsat vzkaz, a to vzkaz buď bulharské vládě, aby začala situaci řešit, anebo že nám v Bulharsku na jejich podporu. Následně my ty vzkazy vložíme do schránky bulharské ambasády, která je naproti nám a ne za námi, jak si můžete všimnout. Nyní předám slovo Andreje Cerkejdové, která pronese projev. V poslední době pozorujeme i v České republice obrovský odpor části politické reprezentace a části církevních činovníků proti Istanbulské úmluvě, která je prezentována jako cosi, co ublíží a rozloží evropskou civilizaci. Ptám se sama sebe, zda veřejné osoby, které takto straší, to myslí vážně, nebo se tím snaží manipulovat veřejnost, aby se bála a tím byla poddajnější. Na příkladu Bulharska vidíme, kam to může až dojít. Ženám, queer lidem i dalším, kteří v Bulharsku zažívají jakoukoliv formu násilí na ulicích, doma, na pracovištích, na sociálních sítích či kdekoliv jinde, proto vyjadřuji plnou solidaritu. Rozložením evropských hodnot je totiž naopak lhostejnost k násilí, jeho zesměšňování, snižování jeho obětí, popírání toho, že existuje násilí genderově podmíněné. Děsí mě snižování jakéhokoliv problému, stavění problémů proti sobě, děsí mě trend rozdělovat lidi, štvát je proti sobě, ať už tak činí kdokoliv. Vždy je důležité hledat to, co spojuje, nikoli to, co rozděluje. Pak přibude i více solidarity a ubude arrogantních výroků typu mohla si za to sama, chovala se divně, vyzývavě a podobně. Tím ubude i násilí, protože nebude tiše tolerováno, protože mlčet znamená tiše souhlasit. Zapomínat nelze ani na to, že veřejné osoby, které snižují násilí, většinou odmítají i solidární stát, solidaritu mezi lidmi. Opět je to vidět na politické reprezentaci Bulharska, kde jsou snahy osekat sociální práva, která pomáhají rodinám, jimiž se odpůrci Istanbulské úmluvy tak rádi ohánějí, ale konají zcela v rozporu. K násilí přispívá i systém nadřízenosti a podřízenosti. Jak již v 16. století řekl anglický dramatik pozdní renesance Christopher Marlowe, pokud bude jediný privilegovaný na této zemi, násilí bude jeho věrným psem. Děkuji za pozornost. Již nejméně 22 žen od začátku letošního roku zemřelo v důsledku domácího násilí. Nespočetné jsou však útoky a obtěžování žen a queer lidí na ulicích a na pracovištích. Bulharská vláda nad problémem zavírá oči a odmítá přijmout adekvátní opatření. Situaci však zhoršuje i přetrvávající výrazná společenská nerovnost. V Bulharsku jsou velmi špatné pracovní podmínky, způsobené liberalizací a deregulací trhu, které výrazně dopadají zejména na ženy. Bulharská průmyslová kapitálová asociace lobuje za zkrácení mateřské dovolené a za snížení částky, kterou během této doby lze pobírat. A tyto návrhy mají politickou podporu. Pokud tedy chcete podpořit bulharské ženy, můžete napsat této organizaci dopis, oponovat jejím návrhům a žádat, aby se omluvila bulharským pracujícím. Již dnes nízká částka rodičovského příspěvku, kombinovaná s nedostatkem míst ve veřejných předškolních zařízeních, dostává mnoho žen do neřešitelných situací. Biznisové zájmy tak převažují nad potřebami těch, kteří pečují o děti, a hrozí tak osekávání sociálních práv, které vybudovaly generace před námi. Péče o děti by však neměla být jen zodpovědností matky, potažmo obou rodičů, ale celé společnosti. Skupina bulharských levicových feministek, které se podílejí na organizaci dnešních protestů, požaduje zvýšení podpory v rodičovství a penzi a stažení návrhu Bulharské průmyslové asociace. Žádají také posílení kontroly na zaměstnavateli a nad tím, aby za své zaměstnance řádně platili sociální pojištění a nevypláceli část mzdy bokem. I to má na rodiny negativní vliv, protože sociální dávky i důchody se odvozují od oficiálních příjmů. Bulharsko, podobně jako Česká republika, je dosud ekonomikou založenou na nízkých mzdách. Žádají ale také konec diskriminace romské komunity, která způsobuje sociální a ekonomické vyloučení jejich příslušníků. S
Stává se ale také lživým argumentem pro osekávání sociálního systému, které má negativní důsledky jak na příslušníky této komunity, tak na celou společnost a ve finále pomáhá pouze zájmům biznesu. Ekonomický útlak žen vede k jejich závislosti a podřízenosti partnerovi, ale také jejich zhoršenému postavení v zaměstnání. A má tedy s fyzickým a sexuálním násilím jasnou souvislost. Na toto nesmíme zapomínat, když se nám dnes někteří snaží opět malovat na růžovo svět, v němž jsou genderové kategorie a role jasně dány a děti vyrůstají ve spokojených tradičních rodinách. Na zastáncích těchto takzvaně přirozených hodnot, jako je u nás například Jaroslav Kubera nebo Václav Klaus mladší, který se mimochodem ve vysoké míře zasadil o zrušení nároku na místo ve školce pro dvouleté děti, na těchto lidech vidíme, jak vypadá, když se mocní muži obávají o ztrátu svých privilegií a ještě se přitom zaklínají bojem proti bolševickému myšlení. Proti tomuto rámování genderové problematiky bohužel zatím v české společnosti nezaznívá dostatečně silný hlas. I v České republice mýtu vyvolalo zděšenou reakci zastánců patriarchátu. Istanbulská dohoda se stala jedním z nejžhavějších politických témat a genderově podmíněné násilí je stále popíráno nebo zlehčováno. I u nás jsme stále v situaci, kdy je důsledkem mateřství pro mnohé ženy chudoba a nezaměstnanost. A například zálohované výživné je stále blokováno kvůli sexistickým předsudkům. Boj bulharských žen je i naším bojem a proto se tu dnes scházíme k jejich podpoře. Žádná z nás není sama. I'm going to read a short message in solidarity with a woman of Bulgaria from, as in the chat. We decided to organize a demonstration in solidarity with you, the Bulgarian women, queers, and others who suffer from gender-based violence, because we consider your struggle the same as ours. The horrifying statistics of domestic violence in Bulgaria, so as well as the wave of harassment on the streets and workplaces, are the manifestation and enduring patriarchal struggles and of strong, inherent and unchallenged inequalities in the capitalist societies of the 21st century. Here in the Czech Republic, where we have witnessed horrified reactions to Me Too, from advocates of the patriarchy, the Istanbul Convention has become a hot political topic, and gender-based violence is still denied or trivialized. We also live in a state where maternity means poverty and unemployment for many women, and where policies that would support single mothers are still blocked due to the sexist prejudices. Stay strong and courageous. We send you our love and solidarity.